Jenom samurajové, 24 to váží. Nebr. Jo, ty blaho, viděli jste to? Viděli jste to? A takže aloha lidi, zdravím vás a vítám vás. Tohle to je druhá bitva, proti které jsem hrál, proti tomu samému hráčovi, kterou jste viděli minule. Byla to jedna z nejzajímavějších opětovně bitev, co jsem kdy hrál, takže doufám a modlím se, že tenhle ten replay obzvláště nebude pokažený, protože v tomhletom replay se odehrávaly opravdu velice, velice zajímavý strategický pohyby, který jsou extrémně důležitý v celkovém výsledku bitvy a zároveň je důležitý, aby replay nebyl v této chvíli pokažený, protože opravdu to je opravdu, ale opravdu zajímavá bitva. Takže jdeme dát konec pauze, představím nejdřív sebe, hraju za Carthage proti partii respektive. Moje armáda se skládá z 4 pozdních hoplitů, z 3 afrických pikinýrů, z 4 libijských pěchoty, z 4 žoldenských střelců a 2 žoldnerských skardarských jezdců a 2 kartagických jezdců. On má jedny urozený střelecký jezdce, pak má 6 východní katafráků plus jist generál. A pak jeho pěchota, což je parský šermíři 3, východní kopitníci a střelci. Je to extrémně nebezpečná situace, on tady bude odvádět naprosto geniální, ale geniální micromanagement. Podívejte se, jak moje šípy vždycky skončej za ojezdcema, tohle to chvilku budeme sledovat. Protože to je důležité, já jsem se ho tady snažil chytit off guard, nicméně moc se mi to nedařilo, během chvíle to uvidíme. Probíhá jeho sekundární útok, moji střelci se připravujou a teďka se koukněte. Oni vystřelej, moji vystřelej a pojďte se, kde to skončí, takže můj protivník, jo, jeho generál je taky uhrozený střelci, takže má 2 lučišníky a 6 katafráků. Ale vždycky to takhle skončí a teďka podívejte se, tak a to dáme rychle, protože tady ta chvíle se opakuje mnohokrát a mnohokrát za sebou. Občas vypnu, občas zapnu, ale vždycky to skončí tak. Takže přesouvám svoje pozdní libijské hoplajty tak, abych právě držel jeho palbu. Nicméně uvědomuji se, že nejdřív se potřebuju zbavit jeho jízdy, pak můžeme strategizovat dál. Nicméně v této chvíli já udělám ohromnou chybu a tady bych to pauznul. On tady si tohle všimnul. Já jsem neměl dostatek prostor, protože ty pozdní libijské oplajty roztáhnete z toho důvodu, aby právě střelci do nich pálili tu svoji palbu. Tak a chvilinku, já mám jenom žízeň. Nicméně pozdní oplajty, pokud je roztáhne do takovýhle formace a já jsem se modlil, aby si toho nepřítel nevšimnul, že on kdyby vzal ty urozený jezdce a načaržoval by tyhle ty jednotky čelně, místo to, aby do nich střílel, taky vymete, ale moji jsou už v obraně, proto to taky neudělal. Nicméně tady to nestíhám. A teďka se podívejte, co to s těmahle jednotkama udělá. Podívejte se, jak dropujou. Neskutečně už jich je na 104, 102, 101, 92, 98 a to jsme ve zpomaleném režimu vážení. Nicméně tady se rozhoduju to podpořit právě svojí jízdou, což se trošku na jednu stranu bojím, že to je rizikový krok. Moji žorneřský kerecký střelci jsou opětovně v pozici tady týdletý, já vám to ukážu, že střílej těžkou střelu. Způsobuje větší poškození, ale má kratší dostřel a sníženou přesnost. Tady ta věc je dobrá proti obrněným jednotkám. Jo a teďka se podívejte, na druhém křídle se odehrává to samý. Tady mi drtí další moje libijské oplajty, jeho ztráty jsou úplně žádný. Takže se dostávám do těžkého průšvihu. Ztracím jedny, 61, ale ty se ještě stále dokážou vrátit, myslím si, počkejte. Nevidím, to je tu věc, ale myslím si, že jo.
Takže teďka tady jsem se dostal do double průšvihu, kde tady mi operuje právě východní katafráce na mém křídle. Nicméně já se začínám soustředit veškerou střelbou a tohle to je právě to, co kréčký střelci v čem těm excelují. Za chvilku to uvidíme, jakmile budou pálit další v salvu. Jo, můj nepřítel dělá tu chybu, že pálí do tohohle blobu. On by měl pálit celou dobu na té krátské střelce. A té krátské střelci se právě soustředují na jeho katafráky. A podívejte se, jak jeho katafráci. Potom počkejte, já to zpomalím, aby to bylo víc vidět. Podívejte se, 38. Oni začínají ohromně padat. Ty krátské střelci ubírají obrněným jednotkám jako blázen. Přichází druhá salva, která půjde zase opětovně do nich. A podívejte se, jsme ve zpomaleném režimu, jak ty šípy dopadají. A hleďte se, jak to padá, neskutečně, jak to dodropuje. Takže ty východní katafráci netrpějí mojí armádou, jako mýma jednotkama, jako taky napadněte si, ty mají 10 kg. Ty způsobili 7 kg a ustupujou. Tyhle ty 5 kg, prostě vlastně vůbec nic. Ale já tady už mám připravený moje pikeníry. To znamená, že on mě tady nemůže napadnout, zároveň tady mám libijskou pěchotu, to si ukážeme v této bitvě taktéž. Efekt štítové hradby. Ale způsobil jsem neskutečný ztráty těm východním katafrákům. Ale ne těma jednotkama, který s nima bojujou. Ale těma lučišníkama, když se budeme koukat. A chvilku budeme sledovat ty lučišnický dopady. Tak si za chvilku všimnete, že moje jednotky, které tady jsou, oni nezpůsobují žádné ztráty. Ve skutečnosti neubírají vůbec nic, ty mají 12 kg. Nicméně přisouvám další pozdně libijský oplajty, Padí ze steřím v centru. On tady může provést nějaký útok, ale půjde proti kopím. Zatímco mý lučišníci to tady kropějí. A když se podíváte, tak já jsem ve velice svízelné situaci. On má velké množství katafráků. Vybil mi prakticky celou jízdu. Moji pozdně libijský oplajti udělali 3 ztráty. A to bylo celé. Nicméně tady ty mají 29, ty mají 58, tyhle ty mají 24. Ty mají 43, ty mají 57. Tady mám kopí, tudy neprorazí. Ale může udělat micromistake, který dělá právě tady v této chvíli proti mým libijský pěchotě, která je ve štítové formaci. A ono se to nezdá, ona štítová formace u pěchoty je opravdu dobrá, podívejte se. Oni je udrželi a moji krátký střelci jim dali co proto, že oni udělali vůbec takovýhle útok. Nicméně tady už selže můj micromanagement. Tady naštěstí chytnu tady ty okopí, tady touhletou výzdou, tady trochu kopím, nicméně tady tyhle ty chytnou úplně full charge, co se týče katafráku, což vůbec není dobrý. Nicméně snažím se dělat všechno proto, abych zachránil své krécké střelce, ale moc se mi to nedaří. Jsem rád, že tady ta bitva probíhá přesně tak, jak probíhala, úplně přesně. Přesně jsem ve stejné situaci, jako jsem byl. Nicméně tady ty už mají 10, tady ty mají 52, 50, začíná to dropovat. Tady ty mají 42, začínám přestavovat svoje africké pikeníry, začínám stavovat své krátké střelce. A nápor jednotek vys libijská pěchota, ono se to opravdu nezdá, ta pěchota. Mečová pěchota je opravdu excelentní proti jízdě. Za dobrých podmínek se dá efektivně využít. Viděli jste, že tady ta moje libijská pěchota odrazila útok 4 katafráckých jednotek naraz. A teďka dochází k tomu, že můj protivník probíhá další útok. Já používám svoje jízdu znova, abych je zablokoval. Používám africký pikiny, kdybych připravil zeď. Shieldwall z libijské pěchoty. A teďka přisouvám svoje krécké střelce k tomu, abych udělal punishment na jeho jízdu. Zároveň tomu postupuju se svýma pikemanama. To znamená, že tady jeho jízda zaklepe docela drtivý ztráty. Nicméně doprovodím ještě pár výstřelama ze svých střelců.
Takže tady máme sice se obávat tady těch jednotek, ale to už je drobotina. Tady východní katafráci, mám jich tady 16, nicméně můj velitel osobní stráž a podobně se mi podaří se to zbavit. Tady oni se přibližují příliš blízko mým kréckým střelcům, kterým dají určitě za vyučenou. A podívejte se, no teďka tady ty mají dostatečně health, to je vidět. Protože oni health mají, nebo zdraví mají 85, to znamená, že chvilku trvá, než se to uzdraví. On začíná posouvat svoji pěchotu, což je naprosto opravdu úžasný nápad. Myslím to opravdu, protože on přišel už o celou kavalérii, já taky, ale stále já mám ohromný množství bojové pěchoty, to je to si já uvědomuju. Já mám libyjskou pěchotu, libyjská pěchota. Ty parský šermíře proti ním nemají šance, já mám 1, 2, 3, 4 libyjský pěchoty. Mám africký pikeníři, ty mám ještě 3. Mám tady pozdní libyjský hoplajty, ty mám 2. Ještě mám krécký střelce a někde, ne, tak už mám mrtvýho, tak to ne, ale teďka si uvědomuju, se podívejte, oni postupujou a teďka se vrám já libyjskou pěchotu. Zároveň zaměřuju své střelce právě na jeho katafráky a podívejte se, jak to dropuje. Krécký střelci. Tohle to jsou vážení krécký střelci, real life použití, který začínají zásobovat. To jsou těžký střely, nejsou na normálních střelách, upozorňuji. To není běžná střela, který jim používá, to jsou těžký střely. Jsme ve zpomalném režimu a podívejte se, jak ty katafráci padají ve velkým. Jejich útok prochází na moji lehkou libyjskou pěchotu. Přichází tady i druhá katafrácká jednotka, nicméně přichází i moji pikeníři, kteří tady pomůžou. Zároveň těžká a těžký střely od mých kréckých střelců, který působí jako potrestání pro tyhle ty jednotky. Pojďte se, 17:46, moji začínají ustupovat. To jo, ale jeho začínají ohromně dropovat, teďka to možná nebude tolik vidět. Teďka to je až vidět. Tady je ty 15, tady dropujou. Dostávají se sice do území mých kréckých střelců, nicméně krécký střelci jsou krécký střelci, nedáváte jim, aby ustupovali, necháváte je pálit a podívejte se, jsme ve zpomaleném režimu a jak dropujou. Tady můj nepřítel udělal ohromnou chybu a on vidí, že jeho přední linie je v těžkém ohrožení. Moje libyjská pěchota, což se dalo očekávat, se prořezává jeho pěchotou jako máslem a on se jí potřebuje zbavit. Takže teďka uvidíte jeho manévr, kdy on použije veškeré své katafráky i jízdní katafráky lučišnický. A podívejte se, už jsou 23, 22. Tady ty jednotky opravdu tvrdě dostanou za vyučenou. Ale stále má zásobu nějakých 120 jízdních jednotek, který právě útočí dozad mý libyjský pěchoty. A samozřejmě není co divu, tu libyjskou pěchotu velice tvrdě potrestají. Nicméně, jo, tady ta jednotka tady neexistuje, ale zatím ta celý replay vypadá úplně přesně, jak se stál, až tady na tu jednotku, úplně přesně, ale doslova. On tady útočí z jedné strany na druhou, teďka vidíte, jak on mi vymetává jedny z jednotek. Ale já tady mám stále jednu libyjskou pěchotu o počtu 90 mužů. To je víc než dost. Jeho parský šermíři se jim nerovnají ani náhodou. Nicméně tohleto, co on dělá, dává možnost střílet právě jeho urozeným střelcům do zad a používat těžké střely právě tady na tety jednotky. Tety mají 53, tety 35. Teďka už to začíná tady dropovat. Tady mám africký pikeníry. Začínám se přibližovat se svýma jednotkama. Tak akorát, abych zvládnul vyčapat přesně to, co se na mě řítí. Tady mám pocit, že tady ta, jo, další chyba tohoto replaye, tady ta jednotka byla vymetená, to si vzpomínám. Tady ta byla vymetená, nicméně teďka právě už se stalo to, že už jsem se zaměřoval čistě na jeho jednotky, zatímco moje jednotky tady dokázaly dovraždit vlastně ty jo, parský šermíře. Doufám, že to nebude jinak, doufám, že ten replay nebudu muset dávat zkazy zpátky.
Protože ten... Jo. To je škoda. Já ten replay stejně ukážu tak jako tak. Tady to, co se v této bitvě odehrávalo, už se neodehrálo, protože mi libýská pěchota vyvraždila jihoparské šermíře. Tady nebyly. Lučišníky se mi nakonec podařilo dostat. Ale základ, co byl ten kavalérní souboj, který mi přišel jako jeden z nejúžasnějších. Strašně mi to bavilo, kdy se mi opravdu podařilo odrazit tu kavalerii přesně tak, jak to bylo v tomto replay. Tak se to odehrálo v reálné bitvě. To je ten střed s tou pěchotou, tak ten už byl nereálný ke konci, kde moje libýská pěchota se nakonec prokousala jeho pěchotou. Jo, jízdní lučišníci, kteří byli tady vzadu, tak nakonec mi krétský střelci vystříleli. Mně zbyly asi zhruba dvě kusy pěchoty na každé straně, který honili ty jeho střelce a moji střelci, který už jim zbývalo pár střel, tak už je jenom dodělávali. Takže to byl ten konec, kde teď ke konci už to přesný nebylo, ale od začátku až tady do tohohle momentu to byl úplně přesný zápas a mně se strašně líbil. Doufám, že nám to nevyskočí hnedka. A koukám, že ani ty statistiky nejsou úplně přesný. Bohužel, to je škoda. Ale ty krecký střelci obecně měli kolem 100 kg, což nechápu, proč tady to je úplně jinak. Ale měli zhruba kolem 100 kg, tady tam měla myslím 110, tady ty 70, 60 a tohleto. A tyhle ty vlastně vyvraždili celou tuhle tu armádu těch katafráků. Jenom tyhle ty jednotky, viděli jste to v té bitvě. Viděli jste to real life v té bitvě. Tady ty jízdní jednotky skončily úplně přesně, jak to tady ukazují. Ty neměli skoro žádný zabití, ty všichni pochcípali. Ale důležitý bylo tyhle ty zaměstnat, nedovolit je ke kréckým střelcům. Krécký střelci na těžkou střelu dostali ty katafráky. Libijská pěchota dokázala občas ustát útok od katafráku, což byl celkový plán, abych měl zároveň pěchotu a ta pěchota potom nakonec dokázala vyšípat tyhle ty jednotky, které tady měly, mají neuvěřitelný killy, který neměli. Což je zajímavý, že ten replay, když se pokazí, ukazuje prvého vítězství, že i ty killy jsou úplně jiný, než byly v bitvě. Protože ty krajský střelci měli opravdu všichni kolem stovky. Ono, když si to představíte, katafrácká jednotka má kolem 60 mužů. Když si to spočítáte, je jasný, že takovýhle killy krajský střelci mít nemohli, protože jízda, pěchota, libijský pozdní opleti neudělali vůbec nic v té bitvě, ale zaměstnali na tu dobu, aby žolnéřský krecký střelci měli ten efekt. Takže se nenechte zmást s těma číslama. Ta bitva byla tak, jak byla, mně se strašně líbila. Mám pro vás další přichystaný dvě úžasné bitvy. Doufám, že ten zkouknutý replay, jestli nejsou tak úplně pokažený. Ten byl úžasný až do toho konce. Nicméně, to je prozatím ode mě všechno, já se s váma loučím, takže aloha.